třetí místo Milana Vičara, na místo druhé Michala Sedláčka a Milan Stejskal byl nejrychlejší. Takže pánové, poprosím vás, jednotné kombinézy, sekne vám to, účest dobrý chlapi, vous mistrně střižen, takže pánové, gratulace, pěkné předvedené výkony, vaše autáky fungovaly, myslím si, bezvadně a gratulace i od pana ředitele závodu. Fotečka, a to by mohlo ozdobit vaši klubovnu v Lanškrouně.